Tak znovu dobré ráno do České republiky a vás vítám u dalšího vydání Studia Medulin. Vítám tu také Martina Chudého, nového brankáře Teplic. Budeme pokračovat v představování nováčků. Takže Martine, jak jsi se zabydlel v teplickém týmu? No tak v podstatě jsem tu něco vyše týždňa a musím se přiznat, že zatím se cítím velmi dobré. Je tu dobrá partia. V podstatě jsem se chalaním spoznal jako tak aj na tom ihrisku, že jaký jsou přibližně futbalisti. Takže zatím jsem velmi spokojný a cítím se to příjemně. Ty jsi utvořil takovou dvojičku s Michalem Jeřábkem, který vlastně přišel v podstatě den nebo den a půl po tobě do Teplic. No ano, tak v podstatě on takisto přišel z Dukly těsně po mně, takže bylo to taká jasná volba, že si navzájem povedzme pomůžeme, poznali jsme se dobře už aj z Dukly, takže nějak jsme hned išli samozřejmě spolu na izbu, ale už mezi tím samozřejmě jsem se s dalšími chalanmi, či už alebo Michal nějak prostě spoznali a v podstatě už možná na budúce ani budeme spolu na izbě, že budeme s někým jiným uvidíme. No, prostě. Jak to zatím klape ve vaší brankářské trojičce? Máš tam k sobě Martina Slavíka a mladého Honzu Plachého? No tak já jsem, musím se přiznat, velmi spokojný s tou gomanskou partiou, protože chalani ma prijali skvěle, je tu výborná taká fakt ta brankářská partia, že se navzájem pozbudíme, že si pomůžeme, jednoducho povíme si, porozpráváme se, takže je to aj také nielen brankářské, že profesionálne, ale je to aj také ľudské a to mi velmi vyhovuje. Máš za sebou i první zápas v dresu Teplic proti Lokomotivě Záhřeb, takže jak jsi ten zápas užil? Tak zápas jsem si samozřejmě užil, snažím se užít si každý zápas. V podstatě hrali jsme troška takom, aby som povedal, horším počasí, horších podmínkách, ale samozřejmě na to se vyhovárať nemůžem. A takto z toho zápasu škoda samozřejmě, že jsme prehrali, že som chcel som udržať samozřejmě čisté konto na začiatok a vyhrať. Nepodarilo se, ale tak to je samozřejmě takisto futbal, pre tu ďalšie zápasy, ktorých verím, že tie víťazstvá prídu aj tie nuly, ale v podstatě aj keď sme teda prehrali, tak zápas som sa snažil si užiť a som rád teda, že už mám nejaký ten zápas odohratý. Jak jsi spokojený tady se soustředěním v Medulinu, protože Dukla stejně jako my jsme v předchozích letech jezdili na Kypr, takže je to změna. No tak je to samozřejmě změna, já jsem byl zase na tom Kypru len raz s Duklou, takže zase až tak povedzme jsem si nenavýkol na také ty nějaké teplejšie destinácie, ale myslím si, že tuto máme všetko, čo potrebujeme, je to v podstatě turnaj skoro dvojtýždňový, ještě vlastně skoro týždeň tu budeme a myslím si, že je tu skvělý hotel, skvělé podmienky na tréning, na regeneráciu, na povedzme posilovanie, dobrá posilovňa, takže máme tu všetko, čo potrebujeme, v podstatě trénujeme každý deň, je to ešte vlastne len tretí týždeň prípravy, takže trénujeme aj dosť a využíváme vlastně ty dobré možnosti, které tu jsou. Pojďme také mimo fotbal, protože ty kromě toho, že jsi ligový brankář, tak jsi taky poměrně uznávaný výživový poradce, máš dokonce i několik knih. Řekni k tomu něco fanouškům. Tak v podstatě už v nějakých povedzme 9 rokov se věnujem zdravé výživě, začal mě to zajímat, když jsem měl takých 18 rokov. A vlastně je taká oblast, která mě začala velmi fascinovat a velmi bavit a vlastně mě velmi baví, že či už vlastně na jedné straně sám sebe jsem pomohl, ale vlastně, že můžem pomáhat tým druhým lidem. Vlastně převzít kontrolu nad jejich zdravím, pomoct jim vlastně, či už to zdraví obnovit, udržet a dát jim nějaké ty rady, které jim vlastně teda môžu pomáhať žiť taký lepší a kvalitnejší život. A o tom ide. A toto ma naplne fascinuje a venujem sa tomu už teraz teda popri futbale, dá sa povedať aj nejak tak poloprofesionálne. Jak si spomínal, že som vydal teda s mojou partnerkou Majkou nejaké knihy a vlastne chystám tam samozrejme ďalšie projekty, množstvo projektov. Mám s tým veľa plánov a určite hlavne do budúcnosti sa chcem tejto téme veľmi venovať. Já jsem si všiml, že Martin Slavík má poměrně dobře nastudované už tvá videa z internetu, takže určitě to probíráte i při trénincích. Tak už tam ano, o tom padla nějaká věta, už jsme se o tom bavili, nějaké ty videa si chalani pozreli, tak už vedia přibližně, že čo teda řeším, že výživu, že řeším troška také otužování a podobně, už jsem si tu vlastně před doma dňami aj mori troška tak se okupať. Takže už jsme se o tom bavili a určitě se o tom ještě pobavíme, chalani, předpokládám, že některý možná se budou pýtat nějaké věci a zase takisto já se pýtám, či už Sláva takisto řeší zase financie, takže my zase navzájem si takto určitě budeme pomáhat. On Martin Slavík je známý jedlík, takže nedostali jste se tam do nějakého sporu hned? No, tak to zase možná právě proto, že jedlík, tak zase neopýtal na nějaké rady, že čo by mal, čo by nemal, ale myslím si, že Maťo to má ještě tak nastavené, že zase je to taká, jak někdo by povedal, zlatá středná cesta. No. Ty dokážeš dlouhé minuty, možná i hodiny mluvit o výživě. Martin Slavík zase o financích. Nemá z vás Patrik Kolář při trénincích občas hlavu jak pátrací balon, jak se tak říká?
Tak ja myslím, že nie, alebo teda až zatiaľ nie, pretože ešte sme sa o týchto témach tam nejak nebavili, nebol na to nejak čas, uvidíme, či sa k tomu dostaneme, samozrejme na tréningu sa sústredíme na iné veci, na tie tréningové, ale možno niekedy aj mimo tréningu sa o tom viac porozprávame, ale myslím si, že zatiaľ tréner Kolár to zvláda výborne. Tak ja ti ďakujem za návštevu a prihlásime sa znovu zítra ze studia Medulin. Naschledanou. Majte sa krásne, pekný deň vám prajem.